Krásný dobrý den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnes jsme pro vás připravili další díl, tentokrát z Českobudějovicka, Vrbenské rybníky. Nejenom pro Budějčáky, ale i pro vás z blízkého okolí. Je to krásná turistická trasa, cesta, jsou tady 4 velké rybníky, je to přírodní rezervace, dozvíme se spoustu zajímavostí, uvidíme spoustu krásných věcí a naším cílem je mini pivovar Kněžínek, kam dorazíme. Přírodní rezervace Vrbenské rybníky zahrnuje 4 velké rybníky a rozsáhlé plochy přilehlých mokřadů a luk. Je na rozloce 245 hektarů. Vyznačuje se bohatou a unikátní faunou, flórou a mykoflórou. Rezervace patří do soustavy Natura 2000 jako součást evropsky významné lokality a jako součást rozsáhlé ptačí oblasti Českobudějovické rybníky. Součástí této naučné stezky Vrbenskými rybníky je i tento povalový chodník v mokřadech. Je to sice jenom několik set metrů, ale zase je to takové zpestření na cestě.
Velice ceněné jsou jak rybníky a jejich břehy, které poskytují vynikající podmínky pro vodní ptactvo, jednak přilehlé bažinné olšiny a unikátní dubové porosty na hrázích. Na konci naší dnešní trasy je tento nádherný mini pivovar Kněžínek. Byl založený v roce 2012, mají vlastní piva, skvělou kuchyni a je to jedno z vyhledávaných míst pro výlety u vrbenských rybníků a dalších. Takže zkusíme něco ochutnat místní kuchyni. Další díl jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát vrbenské rybníky na Českobudějovicku. Díky svojí poloze poblíž velkých sídlišť je samozřejmě zajímavý pro každodenní procházky. A na konci mini pivovar Kněžínek, protkaný spoustou cyklotras a zároveň turistických tras, takže vyražte v okolí Českých Budějovic, stojí to za to. Krásný den.